Ještě než tenhle díl začne, tak bych vás chtěl všechny poprosit, abyste se podívali do popisku videa, kde jsem dal odkaz na jednu začínající slovenskou streamerku, která streamuje převážně Hearthstone. Má úplně pohodový streamy, je to strašně usměvavá prostě holka a doufám prostě, že tam přijdete se na ní podívat a podpoříte ji, protože podle mě si to hodně zaslouží. Její nick na Twitchi je Demonia1988. A pokud teda vám to nebude vadit, tak se podívejte na její starší vysílání a pokud se vám zalíbí, tak ji dejte teda follow, jelikož ji to určitě potěší. A taky bych vás chtěl strašně moc požádat, abyste se podívali na mé sociální sítě, které naleznete v popisku videa, když si rozkliknete popisek videa tak níže, jelikož třeba na Facebooku budu dávat informace ohledně videí, kdy vyjde a takhle to budete vidět dřív než ostatní lidi na YouTube a celkově se tam budu přidávat, snažit nějaký důležitý či zajímavý věci. Jinak už mám, jak jsem nedávno měnil logo, tak už mám i nový banner. Mám ho jak na Facebooku, i tak dokonce i na Twitteru a samozřejmě na YouTube. Takže doufám, že se vám ten banner líbí. Posílal jsem to ještě den předem, než jsem to zveřejnil pár lidem. Ty mi to taky pochválili, takže za to jsem byl taky rád, že to je nějak pěkný. Dokonce kamarád mi pomohl vyřešit i jednu takovou chybu tom, jak kdyby sloganu, jelikož to nedávalo, jak se to měl napsaný smysl, bylo to trošku proti pravidlům češtiny. A teď je to myslím lepší. No a počkám, co na to budete říkat vy. Ahojte! Já jsem Andy a vítám vás opět na Energy Craftu. Teď jste určitě mohli vidět takový, jak kdyby před videem, takovou, jak kdyby scénku, tady normálně z téhle mé improvizované enchantovací místnosti a teda vrhneme se do hry. Tady, jak už vidíte, mám všechny bloky předělaný, co jsem tam měl, začal jsem s uhlím a teď už z toho mám Aetherialis full blok a jinak některé bloky jsem ještě zničil, aby si tady získal Clanstar Omegu. Tady to mám, pro tady tu Clanstar Drain mám, jelikož sem chci dát vyšší Clanstarku a ty bloky zničit a dát to do Clanstarek. Podíváme se, co mi tady nabízí ten Transmutation Table. Mám tady Viber, to je 1 000 000, pak tu mám Sphere, to je 6 000, teda 6 milionů a pak by tady někde měla být Omega. Ale já chci tady tu 6 milionů, protože to je takový ideální a dám si teda to namnožit. Hodím to sem. Tu tam taky dám, tu si pak vezmu a všechny tady ty bloky, co tady vidíte, tam nahážu. A to je vlastně takový první část tady toho videa, tady to zatím nechám takhle předělat a řeknu, co se tady bude vůbec dít. Zde teda vidíte, že mám ještě to, co jsem si říkal, že si to přesunu tam do té důlní místnosti, prostě místnost, kde je důl a nahoře mám sklad a úplně nahoře je vlastně Tinker's místnost. Tak zatím jsem si to nepřesunul a udělal jsem to z jednoho prostého důvodu, jelikož ještě dneska si odsud nějaký věci budu brát a tak jsem si to tady nechal a pak už si to přesunu, jelikož jsem tady nechtěl mít prostě pár barelů či beden a ostatní by bylo pryč a hlavně jsem to nechtěl nějak přesouvat. Tak podívám se, jestli už mám předělaný a paráda, máme tady nějaký teda Clanstar Sphere, toto se nám samozřejmě zničí a já tam hodím tady tohle. Tu Clanstarku, ať se nám zase generují ty klasický. Takže to stačí. OK, tak ještě si tady vezmeme ty, co nám z toho zbyly. A nahážeme to všechno do toho tabletu, nebo table, to není tablet. 61 milionů a máme skoro 62 milionů EMC. To je super. Nově mám taky magnet. Magnet je klasicky vyrobený z Ender.io. A do budoucna bych si chtěl udělat tady ten magnet z Botánie, ale budu muset nějak začít generovat manu, abych si iron mohl předělat na mana steel ingot a pak ještě tady něco z toho, to je, jo, to už je jednoduchý, ale všude potřeba ten mana steel. Takže to je nějak do budoucna, ale teď mám magnet z Ender.io a je to conductive iron a electrical steel, normálně v alloy smeltru toto tam dáte a vznikne electrical steel a u conductive iron je vlastně redstone a iron. A zde máme jenom Vibrant krystal, což je Emerald a nuggetky z Vibrant alojky. A Vibrant alojka je vlastně jenom Energic aloj a Enderperla a Energy aloj se vyrábí Redstone, Gold a Glowstone Dust. Takže naprosto jednoduchý recept
a myslím, že to bude všechno tady v pořádku a není prostě na tom nic těžkého. A co teda v dnešním díle budeme dělat? Za chvilku vidíte, že se nám blíží noc, což je úplně super, ale ještě než... Jo, vlastně já to řeknu a pak, aby to dával smysl. Jednou se v nějakým dungeonu našel Division Sigil. Někdo v komentářích mi psal, že to bude hodně důležitý a že se to mohl schovat, že se jí to může hodit, dokonce mám 3, což je super. Já jsem v té době ještě vůbec nevěděl, co to je, k čemu mi to bude a proč bych to vůbec měl chtít, ale pak jsem zjistil, že díky tomu můžu získat Cursed Orb, což je jak kdyby taková hlína nebo prostě takový blok, na kterým se spawnují monstra. Samozřejmě ve tmě, nesmí na to svítit, nesmí tam být torčky, jak vám to zhoří. Tento blok se dá rozrůst na další hlínu, ale zase to musí být ve tmě a dá se vykopat normálně silktačem. Já tu jednu lopatku se silktačem mám, ale ta lopatka je poměrně pomalá. Takže bych si tam chtěl dát nějaký ten efficiency a dám si tam efficiency na max. Bude mi to stát jenom 5 levelů, ale je mi to teď celkem jedno, levelu máme fakt dost. A teda co všechno budu potřebovat? Potřebuju k tomu enchantment table. To je klasický recept, vanilový recept, to určitě vysvětlovat nemusím. Pak nějaký redstone, protože redstonem to musím kolem dokola ohradit. Samotný division sigil a nějakou oběť. Já si normálně vezmu v safari netu ovcí. A my se můžeme nějak vydat hledat tu plochu. Původně jsem zamyslel, že bych si vzal nějaký cobblestone a ohradil to tam, ale nechám to prostě tak bejt. Počkám, než se začne svítat, protože jelikož když se tam spawnují ty monstra, tak to nemá absolutně cenu se tam s nima nějak zabývat. Jinak měl bych si trošku pamatovat cestu. Já si zkusím zapnout waypoint, což nebude vůbec na škodu. Není ani, protože není za play. Tady jsou waypointy a on, paráda. A už ho tam vidím, takže super. Hele, Endermaník. Endermaníku, co ty tady blbneš z tej portuje? A já bych si tady chtěl udělat nějakou plochu, a kde by se mi ta hlína mohla dobře rozrůst a viděl bych to někde asi tady. Oho, tady si Enderman nějak trošku hrál, ne? A nejspíš tady na té ploše. Ne, tady na téhle. A pro jistotu dám pryč aj tu trávu, protože nevím, jestli na trávě se to může, jak kdyby ta hlína tam vytvořit. A myslím, že bude stačit nějaký takový menší plácek. Ze začátku bych té hlíny chtěl aspoň získat stack a postupně, jak bude potřeba, tak už si to nějak u sebe tam nechám rozrůst. Budeme používat konvičku z extra utilities. Tady vlastně už měnit nemusím. A tím to prostě normálně rozroste se mi. Je to super, že to vlastně funguje jak kdyby možná i podzol, ale... No, nejspíš podzol, ale já jsem spíš myslel takový ty mushroom bloky, nebo nevím, jak bych to nazval. A paráda, začíná minus, takže bych měl pohnout. Super, magnet se aktivuje tak, že normálně kliknu shift a pravím. Tak, a já si tady nastavím rychle enchantment table. Hodím si ho třeba zde. Tak, tady to ještě upravím. Do ruky bych si měl taky dát division sigil. Tak, jídlo potřebovat nebudu. Když tak, ne, torčky potřebovat nebudu, že jídlo, magnet, jinak magnet má energii, když to ubývá, division sigil a danou oběť. A teď už jenom počkám, než mi ten division sigil začne kdyby tak blikat, to znamená, že je aktivní a pak už tam jenom dám oběť, tu oběť jak kdyby zabiju, měl by do toho udeřit blesk a v nějakým okruhu by se mě ta hlína měla změnit na curse orb. Tak schválně uvidím, jestli to tak bude fungovat. Mělo by to být někde o půlnoci, jelikož tady vidíte nahoře v levém rohu, vidíte jak kdyby čas, tak to je super. A jinak by to mělo být někde tady napsaný, right click, něco. Jo, když na to dám R-ko, tak tady si o tom můžu přečíst různé informace, kde je to aj napsaný, co k tomu je všechno potřeba a tak dále. Jo. Ono by se i dokonce dalo použít dať slepička, že bychom ji tam nějak dali. Ale nejlepší to je mít u sebe připravený, protože není ideální čekat prostě na nějakého moba, který vám tady vletí a tak. Oh, tady máme další nepřítele, já zatím zničím. Tady máme i blice. A já bych potřeboval spíš blize, protože tady ten po mně střílí jenom tady taky. No jasně, já jsem svetovaný. Jsme svetovaní. Pojď. OK, je po něm. Super, když teď můžu lítat a celkově mám dobrý brnění, tak je to úplně skvělý. No a za chvilku už by se to mělo aktivovat. Já bych taky chtěl vysvětlit, protože jsem to nevysvětlil na začátku, proč vůbec jsem si zvolil tady ten díl.
Tak je to z toho důvodu, že jsem si říkal, že vlastně v poslední době jsme jenom furt stavěli a tak dále, a tak jsem si říkal, že by bylo, nebylo na škodu, aby vznikl nějaký fajtovací díl. A jak jsem na začátku ještě mluvil o tom Twitchi, té slovenské streamerky, a o tom mých sociálních sítích, tak ten Twitch, to se prostě podívejte, a pokud se vám zalíbí, dejte follow, určitě to podpoří a potěší zároveň. Ale o těch sociálních sítích jsem mluvil proto, jelikož teď jsem se rozhodl, prostě aby ten Facebook byl něčím pro vás zajímavý, že vám tam budu dávat nějaký ukázky z videí, nebo dejme tomu obrázek, a prostě někde v popisku bude napsaný, kdy to video vyjde. Tím pádem budete mít větší kontrolu o tom, kdy vyjdou videa, zároveň tam budu třeba psát i proč v blízké době třeba nevyjde video, nějaký ty důvody, budu se tam snažit sdílet nějaké fotky, screenshoty, nebo spíš jako fotky jako něčeho jako z YouTubeka nebo takhle, a screenshoty to samý, a někdy, to jste si určitě mohli všimnout, kdo mě tam už sleduje, že tam i něco přesdílnu, co se mi třeba líbí. A jinak teď, a já dokonce mám i založený Twitter, takže kdo by třeba neměl rád Facebook, tak si mě může dát follow, jestli se nepletu. Jo, prostě sledovat na Twitteru, tyjo, ty potvory se tady spawnujou. A co je, já už se normálně bojím, že to nestihnu, ono to nechce normálně se zaktivovat. Co je? Tak si můžete dát normálně follow na Steamu, na Twitteru, a tam taky budu normálně přidávat příspěvky. Jo, už to jde. Takže takhle, teď tam dám tu oběť. Oběť normálně zabiju. Jo. A já jsem to nestihl. Já jsem totiž tu oběť dal pryč, tak já si vezmu rychle tady nějakého zombíka. Tak pojď. Pojď, rychle. Na altář, tak. No, já to normálně nemůžu. Tam, pojď. Tak, takhle to použiju. Dám tam tohle. Ježiš, já vím proč, já jsem blbec, já jsem tam nedal ten redstone. Ono se totiž nemá jak aktivovat. No jasně, teď to prošvihnu. Nestřílej po mně. Rychle. Oběť. No a už jsem to prošvihl. Jaj, to je blbost, to byla blbost. No nic, já to teda tady mám připravený, počkám na další noc, a až bude další noc, tak to prostě teď střihnu. Vezmu si nějakou oběť, nejspíš nějakého moba, prostě cokoliv, co teď tady najdu. Slepičko, pojď. Nebraň se, říkám pojď. Pojď, slepičko, takový fail, já jsem takový blbec, ještě kdybych to tam neříkal před tím videem. Paráda, mám slípku a prostě počkám na další půlnoc, a jakmile ta půlnoc bude, tak se znova ozvu. A teď už fakt doufám, že se to povede. Ježíš, takhle to já pokazit, normálně to je úplně zbytečný. To se fakt může stát jenom mně, ale to bych nebyl prostě já, aby nějaký ten fail nebyl. A ty, kdyby zneš sigle, ty začni blikat, a doufám, že už to teď půjde. Jo, takže takhle, dám tam tu oběť, zabiju to a máme cursed orb. A teď na ty monstra kdyby kašlu a počkám prostě, až začne nějaký to ráno, protože teď nemá absolutně, není šance nějakou tu hlínu získat. Protože oni, jak se tady spawnují hlavně ty skeletoni a prostě celkově, creeper nevadí, ono tu hlínu nezničí, a já jakož mám to dobrý brnění, tak mi to taky nevadí. Ale vidíte, že i když mám tu nejrychlejší lopatu, tak prostě nemám šanci. A já si aktivuju magnet, ať se mi to aspoň přitáhne. No a my teď už jenom počkáme na nějaký to, až bude lepší ráno, no prostě oni by mě teď ustříleli. Prostě až se začne svítat, ona taky ta hlína začne hořet, což je trošku blbý. Ale já se pokusím ji sebrat co nejvíc, jak vidíte, kolik je tady monster okolí. A teď mám úplně super, že mám tady to brnění, a počkal jsem prostě na to, až tady s tím brněním. Jelikož takhle, prostě je to v klídku. Ale ty skeletoni jsou blbý, ty creepři mě nevadějí, protože creeper on vlastně bouchne, mě to skoro nic neudělá a ta hlína se taky nezničí. Ale jinak je to dost na prd, a taky jsou nepříjemní pavouci. No jasně, já teď ukopnu všechno ostatní, ale to co, ty brďo! Teď jsem málem umřel, ale já myslím, že mám last stand, takže bych byl v pohodě. Ale tyjo, jak to, že mě to tak zranilo? Mám všechno brnění, co to sakra je? Jinak kolik mám té hlíny? Aha, počkat, já ani tu hlínu neberu. To si se mě děláš prdel. Jdu sem. Rychle. Aspoň něco chci tady ukořistit. Tak, je mi to jedno. Dejte mi pokoj. Dejte mi pokoj, říkám.
Nechte mě. Tak, jdu pryč. Vidíte, prostě to nemá šanci. Normálně, jakmile tady ten rituál provedete, tak vám radím, klidte se co nejdál od nich, protože to nejde. Tu hlínu nemůžete nějak si sebrat, protože těch monster se tu naspawnuje. Já bych samozřejmě mohl udělat to, že bych si vypl obtížnost. Ale to by podle mě byla naprostá srabárna. A hlavně už by to ztratilo smysl. Já jsem říkal fajtovací díl, a co tady jako, co, s čemu by to bylo? Že si tady udělám nějaký rituál, přemění se mi tady nějaká hlína a to je všechno. A za chvilku koukám, že už bude svítat podle těch mých hodin. Tak, paráda, 4 hlíny máme jenom. Jo, tak teď všechny by mohli popadat dolů, no jasný, pojďte blbečci. No jasný, popadali aj. Tak, já si tady zase vezmu tu hlínu. Je pitomý, že vlastně když mám to efficiency 5, já jsem si teda myslel, že když budu mít tu rychlejší lopatku, takže mi to nějak pomůže. Ale jak si je to úplně jedno, ta hlína se furt kopé stejně pomalu. Ale ta hlína je teda dost nebezpečná, no, samozřejmě. Ale je to parádní na využití na mob trapku, nemusíte stavět nic vysoko, aby se vám tam něco spawnovalo, i tak přitom nemáte takovej spawn rate, který byste očekávali. Takže normálně to necháte dole, zapojíte nějaký grindry nebo větráky a spajky podle toho, co máte radši, nebo co plánujete, pokud chcete dělat něco s autospawnerem, tak normálně grinder, abyste získávali mob esenci, protože autospawner jak energii potřebuje, tak potřebuje právě tu mob esenci. Tak já si vezmu nějakou tu hlínu, dokud to jde. Vy už se přestanete spawnovat. Já už vás tady normálně takhle pozabijím, protože váš spawnovací část už končí. Bude za chvilku den a budete mít po ptákách. Ano, a už se to tady právě děje. Začnou tady hořet monstra a já už jdu brát hlínu. Tak, paráda. A rychle teď poberu tu hlínu, dokud mi to všechno nezhoří. Tak, opatrně, budu tady se snažit co nejvíc toho brát. A teď už je to vidíte v pohodě. Jenom to hoření je špatný. Ale monstra vás už tady aspoň neotravujou. Tak, skvělý, rychle. Jo, tady je velká plošinka, jak kdyby. Velká plocha tady toho je. Uvidíme, kolik se nám toho podaří sebrat. Ono naštěstí zase tak rychle to nezhoří, no, ale některý jako zhořeli rychle, ale vidíte, že furt tady toho je hodně. Nejlepší je to snažit se prostě takhle, jak kdyby uhasovat. Hasit. Uhasovat, jo, to je zase slovo. To je super, že jak mám teď rychlou tu lopatku, že mi to je k ničemu a hlavně vykopu zbytečně moc bordelu, no. Takže tady ještě to je skvělý. Ten magnet je parádní, přitahuje mi to i to, co nechci, ale to nevadí. Brnění je taky skvělý, vydrželo skvěle. Vydrželo tak prostě na ty naše účely, které jsme potřebovali. No a paráda, kolik už toho máme? 59, super. Super, já i ten stack budu mít úplně bez problému. Takže tak. Vida, stack máme. Já si vypnu magnet. A chtěl bych si tady právě vyhodit tu kukuřici a chci si místo toho vzít ještě nějakou tu hlínu. Jo, dobrý, máme hlínu. Tak. Pojď. Tady to můžu aj takhle rovnou jako kdyby nechat. Já si to pak zapnu normálně magnet a normálně si tady proletím nad tím s magnetem. A budu mít všechno. A teď si to prostě chci takhle jak kdyby hlavně vykopat. Ale super. Té hlíny budeme mít víc než dost. A do příštího díle bychom... Do příštího dílu bychom si mohli vytvořit nějakou tu mob trapku. Nebo postavit spíš. Takový lepší slovo. Ty jo, ale pěkně jsme to tady zdemolovali. No a máme toho stack 38, takže stack a půl a ještě něco k tomu. Takže myslím, že naprostá paráda, magnet si vypnem, doletíme domů a ukončíme tady to video. Když jsme u té mobtrapky, tak tu mobtrapku bych chtěl dát někam tady do těch prostorů. Jelikož tam, jak mám teď jak kdyby takový sklad, který tady samozřejmě nebude, tak tady bych chtěl mít baráček. Možná nějaká tady ta enchantovací místnost tu zůstane, ale nějak to začlením trošku jinak. A pak už by mě tady čekali jenom ty mob trapky, no. Takže já už si to tady uklidím. Už vás nebudu tím dál zdržovat. A já se budu těšit u dalšího dílu. A u dalšího dílu teda ahoj.